Všimli jste si někdy, že většina věcí, kterou používáte doma, se k vám dováží? Když se podíváte na svůj telefon, tričko nebo třeba batoh, uvidíte, že tyto věci k vám doputovaly přes celou zeměkouli, nejčastěji z východní Asie. Jak je možné, že se víc vyplatí dovézt tričko z Číny, než ho vyrobit v Čechách? Je to díky lodní dopravě a její největší přednosti. To je skutečnost, že je velice levná. V roce 2017 lodě přepravily 90% veškerého nákladu na zemi. Je toho neuvěřitelné množství. Na druhou stranu se poslední dobou ukazuje, že lodě produkují obrovské množství oxidu uhličitého. No vždyť ta největší loď je dlouhá 395 metrů. To je jako 4 fotbalová hřiště za sebou. My ale žádné moře nemáme. Nemohou k nám tedy připlouvat za oceánské lodě. Zboží se k nám z přístavů dostává kamiony, vlaky, nebo pokud zůstaneme u vody, tak řekami. Naší největší vodní dopravní tepnou je Labe. Aby lidé dokázali vyrovnat sklon toku řeky, budují na nich zdymadla. Ta nad sebou zvyšují a vyrovnávají hladinu vody. Je to stejné jako jez na řece, který určitě všichni dobře znáte. Součástí takových zdymadel je i plavební komora, která slouží pro lodě, aby překonali rozdílnou výšku hladin. Součástí takové plavební komory jsou dvoje vrata, kterými loď buď to vyjíždí, nebo vyjíždí. Princip je jednoduchý. Vrata se otevřou a loď vpluje dovnitř. Poté se vypustí voda z komory a v momentě, kdy se vyrovná hladina vody v komoře s dolním tokem řeky, se otevřou dolní vrata a loďka zase vyjede ven. A funguje to i obráceně. Loď může klidně spodem najet do komory, potom se ze zhora napustí voda a v momentě, kdy se zase vyrovná hladina vody s horním tokem řeky, tak loď vyjede proti proudu. Plavební komora využívá vlastnosti kapalin. Voda drží stále stejnou hladinu, takže do komory vtéká a vytéká vlastně naprosto sama. Je to rychlé, levné a efektivní. No a s lodí vlastně není žádný problém, to přece plave.